Víš, jaký to tam je skok? Ty vole, což mu to spadne? Nespadne, jestli že to bude fungovat. Jestli. Bude zmrt. Ty vole, ale co, když se to fakt... Jo, ne, pojď, jdeme tudy. Uprasme to lano, ty si jde to na... No, první Jo, to na unese si tuny a hele, nevím, to tyhle věci. jdeme tudy. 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 Ne. Tudy máš menší sklon a vyběhneme si nahoru. Ale vy to budete jenom podržovat a já to budu... Ty nepodržuj, pojď už. Tahat vedlou. Vás to budou jistý ze spora, vás ze zhora. A jak to můžou jistit ty vole, když je to vás dolů? Nie, vole, nesermí ty. Jednoduše, jak to mládno to udržíme, chápeš? Když to je Pacán. taková rovina. Pojď. Vemeš to, jdeme tudy. Pojďte, ty vole, věřte, že to Nesermí vyjde. ti. Bude to jednodušší. Ne, tudy jdu. Dělej. Jdem. Jdeme tudy. Háda pojede. Držubou. Tady zakopne. Ale že jo. Nebudeš zakopávat, ne? No, a kudy. No nahoru ne. Co děláš? Hej, má počínou hlavu, to nepouští. Co děláš? Ty vole, makej. To nejde, vole. Ty vole. Já nevím, no, jako. No ty vole, to nemožný. Aby asi ne, ty vole. Já počkej, aby ho mohli do znovu. Jdeme do toho stromu, vole. Ne, točte to. Jdete to nomé do teplých aren. To nejde. Tak Já jdu žádný dopředu, vypadni. Jo, teď jsem bekováno, teď je ničemu. Helej, ty zvedni to, ty debile. No ne. No pojď, no pojď. Ty jsi trage. Co jsem měl dělat? Voda dělá.